letěli a za 4 hodinky byl v Rakousku. Takže prohlédněte si naši velkou sbírku, ke konci to může být značně prořídlé, přátelé. Teďka vidíte, že ten dravec si může dělat naprosto, co chce. Teďka záleží pouze na něm, jestli bude spolupracovat. Orel žije v Americe, tady tenhle chytá hlavně ryby, lososy, je také v Kanadě, na Aljašce, máme ho z pražské zoologické zahrady, rozpětí 2 metry, létá pomalu, využívá hlavně síly, co chytne nepustí, a něco mě říká, že ta ukázka bude hodně akční. Tak, kolega se pokusí orla teda zavolat na ruku, tak uvidíme, jak to dopadne. Jinak prosím vás, ten orel, bacha, vy tam něco vidíte? Tak, teď tam možná něco našel, těžko říct. Jinak přátelé, on ten orel má vynikající zrak, může klidně něco uvidět, může se pokusit něco i ulovit nějakého kapříka. Tam se vzadu třeba projde paní s ručí ráčkem, jo, takže každá ukázka má své úskalí. Jinak vás se nemusíte, tady ten orel nebude lovit ryby, nebude chytat psi ani dětská, to je jasný. Je to rybář, ale třeba orel stální, který momentálně je před zámkem, tak s ním dokonce i sokolíci loví lišky nebo vlky. Kirgizí. Tak, orel tam si hoví lebedí na louce a už letí k nám, tak pozor. A nelet. Vypadalo to, že už něco ho tam zaujalo, akorát teda jde o to co. Teďka přátelé, kdyby kolega šel nějak pro něho, tak to my nechceme. Jo? My chceme, aby ten orel se dostal k nám, ale vypadá to, že a už lítl. Něco se tam děje. Tak kolega půjde asi pro něho a asi si ho převezmeme, protože něco tam není v pořádku, nevím, co se tam děje, ale tohle není úplně standardní, jo? Takže přátelé, orel nám zahučil do louky, jo? Tak, kolega jde pro něho a my to teda budeme nějak řešit, ale každopádně důležitý je, že jsme ho viděli aspoň zblízka proletět, jo? To bylo dobrý aspoň pro vás, měli jste ho zblízka, mohli jste si prohlídnout dvoumetrové rozpětí. My teďka se pokusíme tady ulovit kořist. Jo, mezi tím, než kolega donese orla, tak se tady pokusíme ulovit kunu. Máme tady rychlého raroha, budeme chytat kořist za chviličku, ale jako prvního si dáme holoubka. A holoubka nám uloví rychlý soklovitý dravec, který vznikl uměle za pomocí člověka, kříženec. Nečekejte, prosím vás, lov na živou kořist, to nejde, to už jste se asi dozvěděli, to by se vám asi moc nelíbilo, ono je to náročný. My tady máme takový speciální naviják, máme tady krásnou velkou louku, holoubek vyběhne, je to taková maketka a dravec se ho pokusí ulovit. Jinak ten dravec má čepičku, aby byl v klidu, jo, čepička netlačí, je to šitý na míru, kdyby čepičku neměl, tak skáče na tu kořist, zbytečně by se vysiloval, takhle je v klidu. Takže čepička je důležitá a dravce nám sklidní. Tak, kolega přebral orla, nevím, co se tam dělo, to se dozvíme později. A my se teďka tady zkusíme teda provést první loveckou akci. Takže přátelé, sledujte louku, vyběhne holoubek a náš holoubek je velice specifický. Dokonce se může stát, že my toho dravce, že mu uvědeme. Když to bude plákat, tak na něho čekat nebudeme. Přírodě na toho dravce taky nic čekat nebude. Takže jdeme na to, jak je maskovačka, tam napravo za chviličku ožívá náš holoubek. Dravci se sundá čepička a my se vám pokusíme ukázat pěknou loveckou akci. Tak, napravo vyrazil do boje náš holub. Dravec na ní. Náš holub je speciální. Chvíličku je peláší, to byla velice chvílička, přátelé, to jste viděli. Ale dravec to nevzdává, otáčí to, nebrzdí, dotahuje kořist. My máme turbo holuba. Takhle to může vypadat na lovech, přátelé, opravdu takhle nějak podobně. A další krička, ta byla opět velice týkaná. Ale dravec to, přátelé, nevzdává, to je důležitý. Takže opět se snaží zautočit na kořist. Zaber, bum. Tak, úporně. Takže takhle dokážou ty dravci nějak podobně něco přidat. Tak, dopadlo to dobře, dravec ulovil, snažil se, dostává odměnu maso. Když se ten dravec nesnaží, tak prostě nedostane maso. Přírodě na něho tak nic čekat nebude. My pochopitelně ty dravce nenecháme padnout hlady. Jo, jsou to naši kámoši, parťáci, to je jasný, ale vy ani netušíte, jak jsou letošní. A my chceme, aby ti dravci odvedli výkon. Chceme prostě vám ukázat to, co v nich je. My jsme tady dokonce kdysi dávno měli dravce, který zjistil, že všechno končí u navijáku, že se vždycky navine tam. Ten dravec si rovnou sedl na tu maskovačku. Počká, až se holub vyblbne, vykličkuje, kolega zapotí a potom na to milostivě buchnul ze 2 metrů. Takže ten dravec by byl naprosto zkažený. Tak a teď tady máme zajímavého dravce. Jmenuje se Karančo. Má 16 let, je to holka. Margarita jsme ji pojmenovali.
Jestli máte teda ty svačinky, jak říkal kolega, tak si to hlídejte, protože Karančo okrádá nejenom diváky o potravu i na Žedravce o maso, proto tady kolega jistí Sokola. A přátelé, zkuste vybudit Karančo v letu, je to zážitek, sledujte na tu parádu. Karančo zlítne a to je všechno. Vychodit do letu není jednoduché. Já jsem vám naznačil, že ty ptáci jsou lenoční, tak tady máte jasný důkaz, přátelé, podle si to pěstí, ano. Všimněte si, že chůze připomíná dinosaura trošku. Ptáci pochází z plazů, z ještěrů, tady máte důkaz, chodí nám tady takový malý dinosaurus. Diváku se nebojí, nebojte se, prosím vás, o dětí, je to mrkožru. Karančo vám neublíží, Karančo si hlídá kolegů, ví, že nejvíc maso má prašně. Že cestou sežere nějakou žížalku, broučka, myšku, přiživí se na rošině, krade. I s dravcem se dá chodit nohy podobně jako jsem sem. Je to taková konecká vložka naší letové ukázky. Co bych se namáhala plácat křídlema, říká si Margarita, když se přiživím pěšky. Kůze je prostě pohodlnější. Takže tenhle dravec toho moc nenalítá, tenhle dravec hlavně okrádá ostatního potravu. Vidíte opravdu malýho dinosaura v akci. Tak a přátelé, my teďka uděláme ještě takový speciální pokus, takové dva testy inteligence, první zakrývací. Odlákáme Karančo, kousek masa odhodíme do dálky, na chvilku Karančo zmizne, potom kolega položí na zem maso zase nějaký jinačí, něčím to přikryje. Tak, zmizní na chvilku, maso na zem, rukavice, ale ona to vydělá, ona není hloupá, takže rukavička pryč a maso zlajíme. Takže dravec je to fakt vykanej, mazanej, ale přátelé, to není všechno. To byla jenom taková předzvěst toho, co teď přijde. Máme tady možná světový unikát na ukázkách dravců. Kolega naučil Karančo hrát z kořápky hazardní hru. To asi nikdy neuvidíte na ukázkách dravců. My to s Karančem opravdu umíme. Samozřejmě, že nebudeme hrát o peníze. Dravec je šťastlivý, prachy ho nezajímají. Je to dravec, budeme hrát o maso. Takže kolega po linustě z kořápek položí maso, bude to různě míchat a ona si to dokáže hlídat, má skoro 100% úspěšnost, tak uvidíme, jakou má dneska formu. Tak sledujte, že Karančo si hlídá zatím správnou skořápku. Kolega to musí mít přitisnutý, ať mu to nevyprnkne pařátkem. Ale jak znám kolegu, tak to ještě není všechno a už je to tady. Už se rozjíždí jako zkušený skořápkář v 90. letech v Brně před Fieldem. A já vidím, že hlava Karanča si hlídá stále jednu skořápku, tak doufáme, že to je ona, protože já jsem se zakecal, já už nevím teda. Vidím, že kolega se hodně rozvážnil teda neskořápku. No tak, to je náročný, výborně, přátelé. Tenhle dravec, to je kategorie sama pro sebe. To je tvor, který mezi těma sokolovitýma vyniká opravdu svou inteligencí, vyniká tím, jak vypadá. Prostě mluví, proč vědci ho zařadili mezi tě rychlé sokoly. Mimochodem, kdybychom ten pokus udělali právě s tím lovcem, který tady lovil toho hruba s tím rychlým sokolíkem, ten u toho bude možná sedět týden, může hlady. Tady ti ostatní lovci, ti jsou takový pudovější, dravější, reagují na pohyb, že se to šustne. Karančo ne, Karančo spíše okrádá a přiživuje se různě na mešinách a podobně. Jinak my jsme teda přemýšleli, jestli s tímhle dravcem by se dalo něco ulovit, protože sokolnictví je hodně olovu, na podzim se chodí lovit s dravcema. A dospěli jsme k názoru, že s Karančem možná ulovíte zajíce, přesně takovýmhle stylem. Projdete takhle pěkně na podzim s Karančem po poli, zajíče Karančo uvidí a umlátí se smích, jo, tak asi je jediná věc, jak něco zdolat. A ještě na tom dravci je zajímavá věc, že se mu mění barva ozubí, to je to kolem toho zobáku, podle nálady. Teď to má do červená, už je takový v pohodě, ale jak cupitalo, jak jde o maso, jak se žrný, tak to se žloutne. Jo? Takže vypoznáme podle barvy ozubí kolem toho zobáku, jakou má náladu. Takže velice zajímavý dravec. Tak a teď tady máme dravce, který kdyby takhle chodil pěšky, tak asi v přírodě zahyne hlady. Je to jestřáb lesní a ten musí kmitat. Na ukázce dravců ho jen tak jiné neuvidíte. Je to hodně náročný, on je hodně bojovný. Je to dravec, který si žije takovým skrytým způsobem života v lese, není moc vidět. To všechno, co vidíte, jsou káňata. A na rozdíl od káňete jestřáb je třeba schopen i ulovit zajíce. Tady tenhle ne, to je sameček. Na zajíce nemá, ale samice, která je o třetinu větší, dokáže udržet i 4-kilového zajíce. Ale sokolník musí být velice rychlý, aby také svému svěřenci pomohl. S jestřábem, se samcem, který jde do akce, se loví hlavně kořist pernatá, nějaký bažant nebo koroptep. A my se pokusíme ulovit koroptep. Všimněte si, že lítá jinak než ten sokol, dělá krátké, rychlé obrátky, což sokol nesvede. Viděli jste, že sokol, když minul kořist, tak to byl dlouhý průlet. Jestřáb právě reaguje na změnu směru, proto dokáže přečkovat obrátky mezi stromy. Slouží mu k tomu dlouhatánský ocásek jako kormidlo. Takže přátelé, sledujte pravou stranu, jak je maskovačka, vyběhne kořist, do akce půjde koroptvička a jestřáb se jí pokusí ulovit.
My jsme mu dokonce ujeli nedávno, tak měl by se snažit. Tak, Korotte teďka prchák nám. Tak, a jestřáb ulovil teda trošku dříve, přátelé, takže jestřábek dneska teda podal dobrý výkon, akorát teda Korotvička moc toho neuběhla. No, nevadí, má to motivační. Přátelé, já teďka potřebuji statečné dítě. Zapojíme do ukázky dobrovolníka. Ideální je trvanlivé, přebytečné, středně velké děcko. Někdo, kdo prostě se stane sokolníkem, kdo se nebojí. Tak, ten je celkem dobrý. To je malý, nepřežije. Ten je taky dobrý, ale mě se líbí spíš ten nahoře, s těma brýlama. Pojď, vypadáš nadějně. Hele, máš tady rodiče? Tak se rozluč. Zamávej. Tak, já beru toho, co je dole. No, ty s těma brýlama nahoře. Tak, ty vypadáš takový jako rošťák trošku. Chlapče, chodíš do školy? Už nebudeš. Já vidím, že jsi ti udělal radost. Je potřeba dítě na tuto akci psychicky připravit. Já vidím, že ty jsi takový pohodář. Hele, my tě tady samozřejmě nenecháme padnout přes zraky rodičů, to je asi jasný. Staneš se sokolníkem. Jak se jmenuješ? Ondřej, já ti ale budu říkat oběť, toho si nevšímej, to je takový pracovní název. Hele, Ondro, Orla ti do ruky nedáme, to by asi byla pro tebe poslední ukázka, to si nelajzneme, to je pro zkušenost sokolníka, ale pozor, ty jako jediný ze všech máš teďka možnost ze své ruky na oblohu vypustit velice vzácného luňáka, to je tady tenhle, akorát to je luňák červený, my ti dáme do ruky luňáka hnědého, to je jeho příbuzný. Hele, dobrá zpráva je, že neváží ani kilo, měl bys ho udržet, oni jsou lehoucí, já si myslím, že to zvládneš. Ten luňák má 17 let, je starší než ty, nesmí uletět, prosím tě. Bude to probíhat tak, že do levé ruky dostaneš rukavici, do té rukavice ti posadíme luňáka, sundáme mu čepičku a prosím tě, ty mu řekneš větu, leď luňáku, leď. Ondro, toho dravce nezahazuj, musí uletět dobrovolně a neříkej mu tuňáku, to je hrozně častá chyba dětí, jo? Takže Ondřej, leď luňáku, leď a on zlítne. Tuňáku, když mu řekneš, to je ryba, ryby žere, mohl by se urazit, řekni mu opravdu luňáku, jo? A zavoláme si ho zpátky. Druhá věta zní, vrať se, prosím tě, vrať, to by měl teda přiletět. Takže Ondřej, to je všechno. Leď luňáku, leď a vrať se, prosím tě, vrať. Rozumíš tomu? Výborně. Stojí 100 000. Druhá věta je důležitější, Ondro. No. Nesmí samozřejmě uletět, pořádně nahlas, ta je opravdu důležitá. Já se tě jenom zeptám, co se stane, když ti uletí. Poběžím za ním, to je dobrý pokus. Ale tady ten dravec může být za 10 minut v Rakousku. To si myslím, že není úplně v tvých silách. Podívej se, já ti napovím, ono se to trošku rýmuje. Ondro, ono se to trošku rýmuje. Když ti ten luňák uletí, tak rodiče ho zaplatí. Výborně, tak je to ono. Hele, po Velikonocích tady byla holka, já jsem si zeptal, co se stane, když ti uletí, ona řekla, tak dostanu přes držku. Já jsem velice rád, že to bereš tak zodpovědně, přátelé. Ondra je slušně vychovanej, dětma je to někdy hodně zajímavé. Tak, Ondřej, ruka nahoře, vzorový postoj sokolníka, první věta leď luňáku, leď, a druhá teda vrať se, prosím tě, vrať. Jinak luňák neváží ani kilo, takže Ondro, buď v lidu, udržíš ho. Jsou lehoucí, řekni mu leď luňáku, leď. Výborně, a čekej. On tak někdy sedí hodinu, jsem ti zapomněl říct. Proto jsem chtěl někoho většího. Všimněte si, přátelé, že ruka pomalu tuhne. Ondro, klidně si to odepři, to není ostuda. A ty bojuješ, ty seš takovej hrdej. Ano, výborně. Na podruhý to zabralo, dobrý. Pamatuji si tu druhou větu? Jak to bylo? Vrať se, prosím tě, vrať, výborně. Hele, zatím se zatím drží. Dostáváš do rukavice malý kuře syrový, to je pro toho dravce, jistě chápeš, než to vyvolizovat to trochu. Ty si maso, natáhni ruku, tady ho máme, volej, vrať se prosím. Přátelé, chlapec pochopil, že je zle. 100 000 nereaguje. Hele, má 17 let, je starý, špatně slyší, pořádně na hlas. Hlase toho chlapce slyším projev zoufalství. Hele, teď je šance, on tě jí zaber. Člověče, zase ne. No počkej, jak se to říká? Říká se to, vrať se, prosím tě, vrať. Vrať se, prosím tě, vrať! Přátelé, to je budoucí nadějný metalový zpěvák. Ale jediný, kdo to neslyší, asi u nějak. Ondro, víš, jak se říká tomu způsobu letu, co jsme viděli? To je odlet, Ondřej. Máte ty peníze tady sebou? Nemáte, to tady dělá, protože to náročí. Hele, nezoufej, luňák teda zmizel, to se nějak nepovedlo, nevím, co se děje. Ondřej, nezoufej,
Pustíme k němu Sokola, to je jeho poslední možnost, je tvoje. On ho přivede, je toho kamarád. Řekneš mu lek Sokola, lek kamaráda přiveď, jo? Jestli tohle Ondro nezabere, tak to je konečná. Přátelé, my musíme trošku improvizovat, musíme reagovat na vzniklou situaci, jo? A Ondra si bude trošku sokolničit, více teda než jsme čekali. Takže Ondro, leď Sokole, leď kamaráda přiveď, protože kamarád je hodně daleko, to vypadá. Tak, Ondro, bojuj. Výborně, Ondro. Ruka má dost, co? Ale buď v klidu. Jsi ještě malej, ale bojuješ, to se mi líbí. Tak, hele, já se ti zapomněl říct, ten sokol stojí 200 000 Kč. Ondřej, ten sokol letí úplně jinak. Tomuhle se říká rozloučení, to zná každý sokol. Peníze nemáte? Vy jste si dneska udělali výlet do Lednice? To je výlet za všechny, prachy. Ondřej, tohle není nejlepší den tvého života. Teď je tady. Hele, ale to je ten sokol. My potřebujeme hluňáka. Ale já už ti nebudu dát musí trápit, já vidím, že tě bolí ruka, tak si odpočít. Ondro, byl? Hele, hluňák! Ondřej, já už tě nebudu dát trápit, já se tě jenom zeptám, jestli pak víš, proč ten drámec nedoletí. On tě neznám, ono to není tak jednoduchý, je to samozřejmě legrace, ty to bereš s humorem, to se vidí. Já si myslím, že jsi byl dobrý, že jsi byl statečný, že jsi ukázku neskazil, tak dostaneš ode mě tady leporelu na památku s našimi dravcema. A my se ty dravce pokusíme zavolat. Budeš si je hrát rodičema, ale jsou to vaši dravci, než nám jedete, budu vám říkat sponzoři. Na tom leporelu je Ondro číslo účtu, to se bude vaším líbit. Jinak jsem hrozně rád, že jsi došel, můžeš pouštět ještě orla, supa, ptáku je dost jako Ondro. Tak, děkujeme, odkud jste sem přijeli? Pak to je asi daleko pro 300 000, takže musíte držet palce. Tak, přátelé, samozřejmě, Luňák jen tak nedoletí, nezná Ondru, nemá k němu důvěru, to je prostě důležitý, dravci rozlišují. Někteří jsou prodejnější, někteří jsou opravdu pozorně rozlišují pouze jedno sokolníka. A Luňáka tady necháme fungovat, působit. Kolega mu háže kousky masa do vzduchu, on to dokáže chytat v letu, dokonce to za letu žere. To dělá nad vašíma hlavama. Ale Luňák má chviličku čas, my tady máme taky někde toho rychlýho sokola, tady je Luňák. Přátelé, Luňák toho moc nenaloví, to je zlodějček, to je mrkožrůbce, můžete si ho prohlídnout. Ale s Luňákem sokolník maximálně uloví leklou rybu nebo žábu, a to není úplně to hrubení. Takže Luňák čeká, jestli se nepřiživí. Ale někde nad loukou, nad parkem je ve výšce sokol. My čekáme, jestli se vrátí, měl by se vrátit, je zkušený, zná to tu. Jakmile se vrátí ve výšce, a kolega ukazuje tam za někde, krouží dravec. Tam přátelé, vidíte tam tu tečku nad stromem, tak to je sokol, jo. Ondra, moc bych se nesmál, je to hodně daleko, jo. Takže tam vzadu nad těma stromama krouží náš sokolík, ale on za chvilku doletí nad louku. On si chce zmapovat tady ten revír, svůj lovecký teritorium. Teďka, přátelé, mimochodem vidíte, že to pouto mezi dravcem sokolníkem je opravdu velice křehké. Když ten dravec na něco zautočí, my s tím nic neuděláme. Pomaličku nenápadně se vrací k nám. Jakmile ten dravec bude nad loukou, tak rozpojeme koropte a on by na ní měl ve velké rychlosti zautočit. Dravec měl čepičku, takže netuší, kam kolegové schovali kořist. Kořist je tady zamaskovaná pod trávou. Kdyby tu čepičku neměl, tak by viděl, že tady u Karanča pod tou trávou je koroptem a rovnou by na to upsul. Takhle to netuší. Jediný, kdo to tuší, je Karančo, ale to lovit nebude v rychlosti a to na to ani nedožádne teďka. My vám chceme ukázat krásný útok po hlavě dolů, protože z výšky má dravec přehled, z výšky má rychlost. Mimochodem ten dravec má několika násobně lepší zrak než mě a už ho máme tady, přátelé, pozor. Hlídejte si, a to není on, to je Luňák. To je Luňák, ten se zjevil. Ale toho nepotřebujeme teďka, dravec je tam, ten sokolí, vidíte ho napravo, napravo teďka, napravo je, napravo. Napravo, ale dostává se na louku a to je důležitý, protože pomaličku se blíží, doufám, jaksi akce. Jinak přátelé, tady ti dravci neloví v lese, on by to neubrzdil, v obrovské rychlosti, kdyby byl do lesa, tak nemá šanci to ubrzdit, potřebuje otevřené plochy, pole, stepy, roviny. Dneska má teda hodně lítavou náladu, ale vidíte, že ten dravec je volný a když si už myslí, že neletí, my s tím nic prostě neuděláme. Výšku má nádhernou, pokud se ten dravec dostane za kličku k nám, tak opravdu uvidíme velikánský rychlý útok po hlavě dolů. Já bych asi začal ještě pomaličku trénovat taky toho Luňáka, který si tady drží, kolegové budou možná mapovat toho sokola, aby ukázka měla spát, tak bychom mohli začít tady trošku toho Luňáka ještě. Ale sokol teda má úžasnou výšku, to je důležitý. Pozor, vrací se k nám trošku. Ale teda
Je hodně vysoko, přátelé, je hodně vysoko. Sledujte, sledujte, ale dostává se na dlouhu, dostává se na dlouhu. Pozor! Přátelé, my to zkusíme za chvilku rozpohybovat tu korupter. A vy si toho dravce hlídejte, protože já myslím, že uvidíme pěkný útok. Pokud se na to vykašle, tak mu ujedeme, no. Ale ten dravec je dobře vycvičený, já si myslím, že by měl být pěkný útok, akorát ono dneska vysí to slunko, jo. Včera bylo zataženo, pršelo, takže ti dravci se rádi sluní, oni mají rádi teplo a on prostě se tam nahřívá, sluní, čeká prostě a až se trošku jaksi vysluní. Tak, to je ještě na několik minut, to je na dlouho. Takže přátelé, dostáváme se k sobičce. Mapujeme sokola, dostáváme se k sobičce, rodinka si hlídá ruňáka a nebudete o nic ochuzení. Máme tady teďka sovu. Budeme lítat s buštíkem obecným kolem vás, pozor. Hlídejte si ho. Hlídejte si taky ruňáka, protože ruňák to je takový prchožroutek, ten se snaží přiživit. A my tady máme sovu. Já vás poprosím, nešaháme, nehladíme, nejsou to mazlíci, jo? Je to puštík obecný a kolega ho bude tady volat na ruku mezi náma, ať se taky trošku proletí. My vám chceme dokázat, že sova přes den není slepá a že rozhodně vidí. Vidí lépe než my, akorát ji nesnáší denní ptáci. Nemá prostě klid. Kdybychom toho puštíka posadili na louku, tak všechno na něho útočí. Cikorky, pěnka, vykosy. Pozor, výborně. Jinak prostě ta sova tady v parku je hojná, ale vy o nich netušíte. Oni jsou teďka schovaní. Puštík počká, až se sešeří, aby si mohl něco nalovit, jinak se zde nemá prostě kryt. Tak pozor, bude tady lítat, pozor, letí, pozor, pozor. Prosím vás, kdyby letěl nějak nízko nad vašima hlavama, tak zalehněte. On by měl tendenci si sednout na hlavu diváka, dělá takové výstražné. Jakmile sovička hlukne, tak zalehněte. My tam za chvilku pustíme mezi vás obrovský osup a ten rozhodně nehouká. Tak, puštíka máme nahoře, na tribuně a pokusíme se ho zase. Takže přátelé, jakmile zalehne, jakmile houkne, tak zalehněte. Tak, sokol je ve výšce, že ho nikdo neví. Takže přátelé, viděli jste možná odlet, on je tady jde nahoře. Já mám 9 dioptrií, takže vám to neřeknu. Tak a pozor, máme tady puštíka ještě. Pozor, pozor, teď to bude přes celou tribunu. Bacha, luňák ještě okrádá, pozor. Ruňák se snaží přiživit, to je zloděj, to je takový přiživníček, rodinka si ho jistě hlídá. A ještě tady zkusíme rozpohybovat naposledy puštíka. Prosím tě, nehrej si na karančo, ale... Tak pozor, na chvilku poletí, vidím, že už zaměřuje kolegu. A měl by za chviličku letět přímo nad vašima hlavama, anebo taky ne. Ale on poletí, už je to tady, pozor, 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 pozor. Tak, výborně, takže to byla sovička, takové díké, nezvíjné, zvětění na příkázky. No, do toho tady takticky pustíme sokola, který taky často uletuje, přátelé, takže bude to hodně zajímavé. Aby tam tomu našemu, nebo našemu, tomu rodiny sokola nebylo smutno nahoře, tak jim pustíme křížence, ale ten nebude lovit korobte, ten utočí na takzvané vábítko. Je to věc, která tady nebyla. A kolega se za chviličku dostane také k tréninku luňáka. My tady máme ještě sovičku zblízka taky, můžete si prohlídnout. Prosím vás, zobáku má malé jednodenní kuře, někteří řeknou fuj, potom jdou do restaurace, dají si taky kuře. Akorát tady to kuře má jeden den a za 40 dní je v obchodě, všichni si to kupujou. No, takže zase takový kuj to nebude. Prostě sokolnictví to je jednodenní práce s masem, dravec není vegetarián, je to potravní řetězec. A to, co si ten pták přírodě uloví, to by měl dostat. V žádném případě to nejsou žádný brambory, knedlíky, salámy, uzeniny, jo? Čerstvý sírový maso, nedává se ani vepřové, to je tučné. Je vám asi jasné, že se puštík neuloví prase tady v parku. Kuřata, morčata, myši, holuby, králíky, křepelky, jo? Je to prostě příroda, je to tak. Tak, do toho jsme vypustili rychlého sokola kříženého s rarohem, ten je také hodně létavý. My teďka budeme mapovat dva naše rychlé sokoly, uvidíme, který dostane přednost. A máme tady luňáka. Takže přátelé, pozor, luňák, když je ve formě, tak chytá maso v letu, žere ho za letu. Sledujte. Výborně. Chytá v letu, žere v letu, vidíte, dává si to do zubáku. Tomu se říká fast food, to je všechno. Tam se hrabe nechač. No, vidíte, jak je šikovnej. A kolega to často háže nad hlavy lidí. Tak kdyby náhodou mezi vás padlo maso, buďte v klidu, máme palící krmení, nebudete tam symbolizovat kuře nebo přepelku syrovou, ale luňák je zatím ve 100% formě, takže to je taková létající popelnice naší opeřené roty. Luňák hnědý, spíš je takový mrkožroutek, kolego pořádně na ty lidi, jak to mají. Tak pozor, přátelé, letí má to pozor.
Tak, vidím, že Růňák se dneska není, tak je to dobré. On tady kolega minulej pocit házel kusí srdíčního panela, to mezi lidí, ty se mohli utloustit. Dneska je to dietní kuře, věřinka je v kurzu a jdeme na Prah. A Prah, jak je známo, dokáže dostat maso hodně vysoko. Takže Růňák by se měl ještě pokusit chytat maso v letu střelené prachem. Tak, nahoře máme někde sokola, který se blíží k nám teďka. Pozor, přátelé, pozor. Máme tady sokola, kterého před chvilkou vypustil kolega a cvičí ho na takzvané vábítko. Máme to v rychlé útoku, sledujte. Takhle dravec na něco naletuje v přírodě, dokud to neužene. Další, tuhle. Kolega si musí dávat pozor, kdyby toho dravce špatně trefil do protisměru, může ublížit. Bacha, Luňáku, ať nedostaneš do protibodivu. Takže takhle krásně trénujeme tady ty rychlé sokoly. Vidím, že kolega je ve formě a zásah. Vábítko zlapeno, takže... Rychlý sokolík se nám vrátil, ale ten, co pustila rodina, ten má dneska extra rychlou zapladu, jo? Takže, rodinko, pořád máte na obloze 300 000 korun, jo? Tak viděli jste, jak se dají cvičit tady ty rychlí sokolové? Byl to pěkné představení a my tady máme ještě Luňáka, pravda? Prosím tě, Luňáku, že bys jako nastoupal trošku výš, lítáš dneska jak lev rančoveče. Luňko! Tak pozor, pozor! A to nedá, to je výborně, výborně. Tak já vidím, že Růňák dneska má teda 100% úspěšnost. A takhle to tady může chodit v podstatě celý den. Tak, viděli jste prosím vás, že ten dravec to vábítko ulovil nohama, pařátama. Nebouchl do toho zobáky. A máme tady sokola od rodinky. Kde ho máme, kolegové? A ten má krásnou výšku, teda přátelé. Pozor. Teďka se zaměřte na toho sokola. Jestli půjde dolů, to neuvidíte na žádné ukázce. To vám garantuji. Teď je ten dravec přímo nade mnou. Pozor, je tu rychlý útok, je tu pába v pohlavě! Výborně! Paráda! Tak, dopadlo to dobře, jsme krásný útok. Takže takhle fantasticky se dá zatím být tady s těma rychlýma dravcema. Viděli jste tu obrovskou rychlost? Takže přátelé, je vám asi jasné, že ty nohy něco vydrží. Když takovéhle rychlostí trefí kořist, je tam obrovský nápor. Ono tady to uvázání držky je staré 5000 let, už to třeba používali králové. A je to specifický, ty dravci nejsou papoušci, nemůžeme tady mít klece, ten dravec si zničí peří, rozbije hlavu. A zase ti dravci, kdyby tady byli nekontrolatelně na volno, tak nám tady na večer zbydou akorát přežrání orly, oni spolu nekamarádi. Takže je to úplně specifický chov a uvázání držky je bezpečné pro ně, oni těma nohama loví, oni si na to velice rychle zvyknou. Tak. Máme tady lovce vábítka, který úspěšně převedl útoky, máme tam vzadu sokola, který krásně ulovil dravce, a máme tady Luňáka, který už nám chybí jenom do toho, aby rodinka byla na nule. Tak co, Luňáku, budeš chytat maso, nebo tě kolega zavolá? Vypadá to, že kolega ho zavolá, tak kolega zvedl ruku s horkinou a Luňák se vrací. Výborně, je to dobré, je to doma. Takže 100 000 zachráněno, rodinka samozřejmě nemusí nic platit, je to dobrý, jo, Ondro, buď v klidu. Tobě by ale jen tak nedoletěl, protože tě prostě nezná. Dravci rozlišují, s kolegou je 17 let, to je takový druhý sokolnický manželství v podstatě. Takže Luňák nakonec se vrátil, dostal zájem, chuť, takže je to dobré pro obě strany. Tak, do toho se nám přináší ten hrdý lovec té korupce. Rýtal teda hodně dlouho, ale viděli jste nakonec ten útok, byl nádherný, platilo se určitě si počkat. A my se, přátelé, dostáváme pomaličku k supovi. Je vám asi jasné, že sup nebude lítat rychle jako sokol. To ani nečekejme. Je to mrkoždou, mršina mu nikam neuteče. Dokonce ten sup nemá ani nějak extra nebezpečné pařáty, protože neloví. Ale zobák, to je hlavní zbraň. My teďka jako první vypustíme holku, ta je blíže tou plotku, má 16 let, jmenuje se Holikérie. V rozpětí má přes 2,5 metru. U tohohle supa se dokonce uvádí tři názvy. Sup krahujový, sup nádherný a ještě výjimečně sup rupelův, ale nejčastěji sup krahujový. Kolega poběží před supem, my mu dáme náskok, vypustíme supa na něj a potom půjdeme přímo mezi vás. Takže jestli máte chuťáky, přátelé, připravte se, sup poletí přímo na tribunu. Vaše výhoda je v tom, že žijete, kdyby to nedobrzdil, ale nehlaďte ho určitě. Tak, kolega dostane náskok. Kolega má takový zajímavý styl běhu, proto ho pouštíme. Vypadá jak raněná hyena po obrně. Já mám strach, aby ten sup ho teda nedodělal. Tak, Holikérie je připravena, kolega taky. Holikérie, vem si ho, už to lepší,
Takový král Afriky, král savany, sup kravjový, neboli sup nádherný. Tak, přistává nám tam někde na ruku, celkem z ledínka, čup. Tady to bude horší, přátel. Ale zkuste si udělat snímeček, protože veliký lítá, pomalu máte ho zblízka. Vyhodit se to dá. Tak už letí, už letí, už letí, pozor. Prosím tě, jako brzdí, brzdí. Brzdí, brzdí, brzdí. Tak, výborně, první přílet na jedničku. Dopadlo to dobře, kolega si trošku zaposiluje, že si to jednoznačí nejtěžší na naší pěvky. Nemyslím kolegu teda, ale supa. A samozřejmě ten sup Africe si musí taky doletět k mašině, taky to nemá zadarmo. Tak ať nám ta kráska naše holohlavá nespohodlní, ať si to taky zaslouží. A vy jste možná cítili vítek, který dělá multimi křivy, je to takový létající africký ventilátor. Větráček z domu. Tak, teďka poletí přímo napřed tribuny někam. Hodychérie, poleť, máš tu lidi, máš tu maso. Výborně. Výborně, už letí. Už se blíží holka naše, natěšená na diváky. Tak, výborně, i na podruhé, dopadlo to tak dobře. Když fouká silný vítr, sup často padá mezi lidi. To snad dneska nehrozí teda. Ale občas jsou ty ukázky takový akčnější, větříček je taky někdy zajímavý. A co teď holí chvěl ještě? Nebudeš krásku nějakou, to nebudeš krásku. Prosím tě, my jsme chtěli ještě ukázat, jestli budeš lítat, nebo budeš chodit, nebo jak to bude. Ona je samozřejmě taková flegmatická a často co nedojedí, dojde pěšky. Holí chvěl ještě lítej, prosím tě, ještě k jeden přílet. Jestli se pěkný, že jsi chtěla ukrást tady kamarádovi, tak. Ale lítat, lítat, nechodit, lítat. Vidíte, jak jsou mazaní, jak jsou chytří, jo? Oni se snaží ten pták mít co všechno nejletnější, jo? Ale samozřejmě taky ví, že když letí, tak ta odměna je jistá, takže nenažranost vítězí. A price se někdy tak přežere, že není schopen zletnout třeba. A může se stát kořistit nějakého lva, jiny a podobně. Je prý schopen zbaštit až 2 kg masa na posezení. No to kdybychom jí dali 2 kg masa, tak ta týden nebude lítat teda. To tady bude chodit pěšky a bude se pohybovat pořádně. Tak pozor, letí ještě pod ten strom. Pozor, přílet číslo 3 brzy. Výborně, tak dopadlo to dobře dneska u obecenstva. Neskončila nikomu na zádech, tak je to dobrý. A vy jste možná měli možnost si ho krásně vychodit, tak znám se nějaký ten snímeček povedl. Takže to je sup kravlový, neboli sup nádherný, naše hodiké je a kůzku dáme, to nedletí, dojde pěšky. Je to takový flegmatik, pohoda, nic ho nerozhází, zase pěkně kolem uňáčka, já moc dobře vím, kudy chceš jít, jo. Ona jako mu neublíží, jo, ale prostě je to zloděj, je to přirozený pro ně, nemůžeme jít to mít za zle. Takže holichér je, tam máš místo, jako, no, výborně. Tady vidíte, přátelé, že tím, že supem se dá krásně chodit pěšky. Tak, to byl sup kravlový. Mimochodem, tenhle druh supa byl kdysi sražen letadlem v 10,2 km výšce a v tak velikánské výšce může být přes minus 50 stupňů zima. Takže